Čauko, som Natka a je tu ďalší diel TV na Muni TV, kde vám predstavujeme rôzne telesné, aby ste si mohli ľahšie vybrať, ktorú z telesných si zapísať. Práve idem na hodinu systémy, o ktorej viem len to, že je to druh bojového umenia, no tak dúfam, že to nejako prežijem. Systéma je založena na znalosti biomechaniky, zachování nějakých sebeobranných principů. Základní princip je neprotivení se síle a z toho vychází vesměs veškeré bojové techniky, které tam jsou. Základy se nevyžadují, samozřejmě studenti se profilují vesměs lidí, kteří mají zkušenosti s bojovými sportama, ale zase je to o lidech, kteří jsou nepopsaní, takže nejsou nutní vůbec žádné zkušenosti. A slyšíte, jak já mluvím? A v momentě, kdy začínám tlačit, tak to bych vlastně lepší, když jeden kus uvolňuji. Takže tisněte u zápěstí co nejvíc k sobě. Nespěchejte, studenti se naučí to, co zvládnou, bohužel časová rotace je poměrně malá, nicméně získají dostatek vstupních informací o tom, jak se bránit ve stoje, jak používat techniky nohou, jak se bránit na zemi a získají takový celkový přehled o způsobu boje podle ruské školy. A budu používat i nějaké pomůcky speciální? Používají se metodické pomůcky, které souvisí se s ozbrojenými technikami, jako je hůl, nůž anebo improvizované předměty. Ať už k samotnému cvičení nebo k sebeobraně. Kolko studentů cca si může tento předmět zapísat? Myslím si, že 25 lidí úplně v pohodě zvládneme, díky tomu, že drtivá většina cvičení je ve dvojicích, někdy dokonce i ve trojicích, v celých skupinách, takže lektor to zvládne uhlídat. Nebojím se 25 lidí v tělocvičně mít. Keď si zapisovala predmet systéma, vedela si, do čoho ideš? Áno, lebo už som na Slovensku absolvovala zo pár hodín a vlastne vedela som, o čo cca ide. Řekl bych, že tak jenom na půl, protože jsem klasicky jsem si řekl systéma, to zní zajímavě, tak jsem hodil nějaký ten rychlej Google, podíval jsem se, že to je vlastně ruský umění, že se zaměřuje na všeobecný bojový a že to vlastně pro všechny, tak jsem si řekl, to zní dobře, proč to neskusit, takže tak jako trochu bych tak řekl. Baví tě ty hodiny? Určitě, hodiny mě hodně baví, zvlášť se na tom líbí, že to je takový propojený, že člověk nedělá jednu věc nebo že nedělá jednu techniku, kterou dělá nějak do zmlácení, ale že to celkově dává smysl, naučí se u toho přemýšlet nad tím vším a je to všechno krásně propojený. Určitě věřím tomu, že kdyby teď nějaká ta vyhrocená situace venku nastala, tak budu teď na ní už teď po těch nějakých 3 hodinách rozhodně líp připravený než předtím. Tento předmět by jsem určitě odporučila každému a myslím si, že je to pro všechny věkové, aj výškové, aj váhové kategorie. Dává mi to sebavedomie z velké části a tiež takú istotu, že keď idem večer po ulici, tak by som mala nejakú šancu sa obrániť. Prosím vás, příště do toho začnu pracovat zde. Opakující mužskou četvěrný hostí. Dobrá. Obligátor zase zraněnej. Všichni v pohodě. Takže se vidíme za týden, ve stejném čase na stejném místě. Tak táto telesná ma prekvapila asi najviac zo všetkých, pretože to bolo super, ale zároveň extrémne bolestivé. A to sme ešte ani nepoužívali nože. Takže určite by som odporúčala túto telesnú pre každého, kto by chcel získať nejaké základy sebaobrany a cítiť sa bezpečnejšie.